oživit ekonomiku v regionu a co nejvíce eliminovat dopady koronavirové krize na podnikání. To bude mít za úkol tým expertů, který teď sestavuje Olomoucký kraj. Má se postarat o to, aby drobní živnostníci, malí podnikatelé, střední i větší firmy měli možnost po této koronavirové krizi na někoho se obrátit. Ten síl je jednoznačný, nechceme, aby někdo propadl tím sítem podpory. Hejtmanství vnímá pomoc státu, chce ale navíc hledat další vlastní opatření. Hlavně pomoc v kategoriích, které jsou buď to neúplně, anebo nebo málo ze strany státu podle našeho mínění stanovány s analýzou, kdo podporu potřebuje nejvíc a jakou formou má přispět poradní skupina odborníků. Budou v ní působit zástupci hejtmanství, vysokých škol, hospodářské komory, drobných podnikatelů i velkých firm Check Investu a také inovačního centra Olomouckého kraje. Jsme zpracovali možnosti a navrhli nástroje podpory zejména drobných podnikatelů a tyto nástroje by měly rozhýbat ekonomiku v Olomouckém kraji budou okamžitého rázu, které musí pomoci vlastně těm, kteří byli nejvíce postižení k tou koronavirovou krizi, ale budou to i nástroje, které budou mít dlouhodobější charakter. Ta podpora může jít samozřejmě i formou finanční pomoci, drobné finanční pomoci u těch nejmenších živnostníků. Rysuje se tam jedna kategorie podpory, která nebyla zasanována ničím do posud. Chceme prostě udělat všechno pro to, aby podnikatele se udrželi na stejné úrovni, na které byly před koronavirem. Konkrétní podrobnosti zatím hejtmanství nechtělo zveřejňovat, až tým začne fungovat. První pracovní výstupy mají být s námi koncem května ten pohled zvenku je pro nás důležitý a je to vlastně pohled lidí, kteří řídí instituce, ví, co k tomu chodu potřebují, mají jiné názory, tak by nám měli pomoct správně směřovat finance a úsilí, které by mělo Olmouckému kraji pomoct ve všech těch rovinách. Že bude co dohánět a řešit, napovídá už očekávaný propad daňových příjmů do krajské pokladny. Aspoň podle prvních odhadů a nástřelů, já doufám, že se ministerstvo financí trochu plete. Říká, že by to mohlo vyrůst až 800 milionům korun, možná k té miliardě, což je 12 z rozpočtu lomockého kraje. Součástí programu na podporu sportu Olomouckého kraje jsou dotace pro trenéry mládeže na zvýšení jejich kvalifikace. Krajská rada teď mezi ně rozdělila 300 tisíc korun. Další peníze na činnost pak dostali mladí reprezentanti České republiky z Olomouckého kraje podle České unie sportu. Až 94% klubům chybí finanční prostředky na trenéry, kvalifikované trenéry. A my těm klubům se snažíme pomoct, aby těch trenérů bylo více, proto se snažíme přispět na získání trenerské licence. Dostalo se na 32 žadatelů, získali příspěvky od 2000 korun, třeba na základní licenci proházenou až po 20 tisíc na fotbalovou licenci kategorie A UEFA. Ten z těch sportů které, nebo těch trenerských licencí ve sportech, které podporujeme, je poměrně široký. Jsou to masové sporty, jako je házená fotbal, ale jsou to i třeba taneční sport nebo aerobik. Ten dotační titul je určen pro získání licence na trénink mládeže, čili chceme opravdu, aby to bylo zaměřeno na děti a mládež. Hitmanství také přispělo formou dotace více než stovce mladých sportovců do 21 let z Olomouckého kraje, kteří reprezentují Českou republiku. Tady je účel jasný, chceme podpořit talentované mladé reprezentanty, kteří bydlí na území Olomouckého kraje. Tam jsme alokovali částku a rozdělili 2 miliony 415 tisíc. Je tam tenis, ploutové plavání, například kanoistika. Kromě jiných také dráhová, silniční i sálová cyklistika, atletika, šerm, karate, ale i závody na koloběžkách, střelba, zkuše a řada dalších sportů. Jednotliví reprezentanti v tomto případě obdrží od Olomouckého kraje příspěvky ve výši od 20 do 50 tisíc korun.